Tak dnešním tématem je tedy žlučník a žlučové cesty, kde na jednu stranu ten žlučník jako takový, pokud si vezmeme tu nejčastější operaci, která se dneska provádí, a to je cholecystektomie, odstranění žlučníku především tedy z důvodu benigních, jako jsou tedy žlučníkové kameny, z toho vyplývající různé komplikace, ale i eventuálně malignity žlučníku, ty už jsou něco složitější, ale laparoskopická cholecystektomie, to je zlatý standard, asi nejčastější z laparoskopických operací, která se provádí. Takže musí umět každý všeobecný chirurg na každé okresní chirurgii, velice dobře tuhleto operaci umějí provádět. Ale pokud je o žlučové cesty, tak to je záležitost, která kdysi byla stejně častá, jako byly operace žlučníků. Dříve, když se dělávaly cholecystektomie, tedy otevřeně, kdy ještě neexistovalo laparoskopické vybavení, jak někdy třeba v těch 70. a 80. letech, součástí každé takovéhle otevřené cholecystektomie byla zároveň revize žlučových cest, kdy se prováděl rentgen a nastřikovaly se to kontrastní látkou, kdy se dělá takováhle peroperační, tedy cholangiografie, aby se vyloučily nějaké konkrementy, které tam mohly být v těch žlučových cestách zaneseny. Ale to dneska už také neexistuje, protože dneska existují daleko méně invazivnější metody. Jednak je to tedy ta laparoskopie, pomocí které se provádí cholecystektomie, a jednak je to endoskopické vyšetření trávicí trubice, konkrétně ERCP, o kterém budeme ještě mluvit, proto dneska součástí té přednášky je endoskopická část, kterou tedy sice chirurgové rutině neprovádějí, provádějí speciální gastroenterologové endoskopisté, ale chirurg musí vědět, co tohleto vyšetření obnáší a co od něho může očekávat a co potom od toho gastroenterologa může také chtít, pokud má nějakého pacienta s komplikovanou cholecystolitiázou nebo choledocholitiázou. Takže naprostou většinu těchto choledocholitiáz, tedy kamenů nebo jiných, třeba i nádorových obstrukcí těch žlučových cest, nám pomáhají řešit gastroenterologové. Ale cenou za to je to, že dneska chirurgové, kteří kdysi naprosto rutinně prováděli revize žlučových cest, tak už ty žlučové cesty příliš neovládají tu jejich chirurgii, a pokud se stane třeba v nějaké takovéhle nemocnici okresního typu, že dojde k poranění žlučových cest při cholecystektomii, tak nejlepším možným řešením je dát tam dočasně drén a toho pacienta potom odeslat na takzvané vyšší pracoviště, tedy na nějakou kliniku, kde jsou chirurgové právě specializovaní v té hepatopankreatobiliární chirurgii, kteří třeba provádějí často resekce pankreatu, jejich součástí je právě vytváření nějakých takových biliodigestivních anastomos, tedy musí to být nějaký chirurg, který zkrátka je s tou chirurgií žlučových cest obeznámen a má s ní zkušenosti. Tak my se tady rychle si zopakujeme tu příslušnou anatomii, která je poměrně jednoduchá a všichni dobře znáte ještě ze zkoušky z anatomie. Tedy pokud máme žlučník, tak žlučník jako taková to slepá výchlipka těch žlučových cest, která má teda tvorbu pouze takového sáčku, který schromažďuje žluč a nevytváří, pouze obsahuje buňky slizniční, nemá submukózu, tedy takže pouze v té sliznici jsou buňky, které vytvářejí hlen, který v některých patologických situacích potom může převažovat, to může vytvářet jakýsi žlučníkový hydrops, když je uzavřen žlučový vývod. Tedy to je žlučník, který je jakousi výchlipkou ze žlučových cest nebo embryonálně založenou výchlipkou ze žlučových cest. Rozlišujeme na něm fundus, který vyčnívá spod dolního okraje jater a který může být bolestivý při zánětech, případně hmatný při tumorech. Ale fyziologicky normální fundus matný není. Pak je to vlastní tělo žlučníku a pak je to zúžení v jakousi nálevku v infundibulum a krček, který potom pokračuje v ductus cysticus. Tohle je část žlučníku, která není kryta serózou, nemá pokryv peritonea a která přirůstá k růžku žlučníku na játrech. Je tam urděnou vrstvičkou řídkého kolagenního vaziva, které označujeme jako cystická ploténka. To jsou určitě čtyři ploténky, které jsme probírali minule v rámci obalu jater, ještě si je zopakujeme. No a ductus cysticus už patří k takzvaným mimojaterním žlučovým cestám. Ty žlučové cesty jsou jednak takto intrahepatální a poté jsou extrahepatální, to jsou ty chirurgické, na kterých provádíme různé zákroky. Začínají tedy pravým a levým ductus hepaticus a ty se potom spojují v ductus hepaticus communis a jeho spojením s ductus cysticus. To je taková spojka, nebo vypadá to jako rozvětvě, ve skutečnosti to je spojka, která se označuje také klinicky jako junkce. Je to druhá junkce, tak první junkce je tadyhle nahoře, ale ta není až tak významná při těch rutinních cholecystektomiích, protože tady se nikdy nedostáváme, ale pokud se opory nějaké proximálně uložené nádory žlučových cest, které jsou právě uložené tady po blízkosti té junkce nebo dokonce nad ní, tak už je to něco složitější.
Ale pro nás teďka klinický junkce bude znamenat tohleto spojení ductus cysticus, ductus hepaticus communis. No a z toho vzniká ten společný žlučovod, ten ductus choledochus, který probíhá takto za horní části duodena, za pankreatem a ústí většinou společně s ductus pancreaticus do v oblasti faterské papily, tedy do té druhé sestupné části duodena. A žlučník má topografické vztahy tedy jednak k duodenu a jednak k mezokolon, ke kolon transverzum a ze zhora je tedy krytý tou viscerální plochou jater, tak jak je to naznačeno zde. A to nám ukazuje i možnost šíření některých patologických procesů. Především dochází k zánětu žlučníku, k nějaké chronické cholecystitidě a může se vytvořit i píštěl mezi žlučníkem a duodenem nebo kolon transverzum, kterou může nějaký konkrement, který právě způsobil ten zánět a způsobil tak jakýsi dekubitus, tlakovou nekrozu té stěny žlučníku, která potom prostoupila až do toho duodena nebo do kolon transverzum, tak ten konkrement se může dostat takhle do trávicí trubice a může ji putovat tak, že až tam způsobí obstrukci a způsobí takzvaně biliární ileus, tedy střevní neprůchodnost. To se týká těch cholecystolitias, které jsou umístěny, takže se dostanou do duodena. Pokud by se ten konkrement dostal píštělí do tlustého střeva, tak většinou odejde ve stolici a nečiní žádné potíže a žádné obstrukce. Cévní zásobení žlučníku, které zabezpečuje arteria cystica, která je většinou takto větví arteria hepatica dextra a to je větví, vzniká rozvětvením z arteria hepatica communis, tak jak to máme vidět, nebo arteria hepatica propria a to vzniká z arteria hepatica communis rozdělením tady na arteria gastroduodenalis a arteria hepatica propria. Tyhle tři struktury, to znamená ty žlučové cesty, ductus hepaticus a potom ductus choledochus, společně s arteria hepatica propria, vzáduvé na porté běží v tomto pravém okraji omentum minus, které se označuje jako ligamentum hepatoduodenale, a které je pak důležitou strukturou pro přístupu k játru nebo ke žlučníku a ke žlučovým cestám. Tady pár jmén takových eponym, která se velmi často používají v té chirurgii nebo v klinice. Nevím, jestli je znáte z anatomie. První z nich je Heisterova řasa. Ona, ta sliznice žlučníku, je taková síťovaná, neobsahuje žádné tedy takové ty příčné řasy a podobně, které potom známe například tadyhle ze střeva, ale pouze v oblasti ductus cysticus je jakási řasa, která je spirální, je to zvaná plika spiralis heisteri a její význam je zřejmě v tom, že umožňuje obousměrný tok té žluči, tedy ta žluč je směřována, nejdřív se vytváří v játrech, tak odtéká takhle cestou těch hlavních žlučovodů, ale pokud je kontrahovaný od jeho svěráč, pokud nedostane impuls z nějakého obsahu, především tučného, v žaludku a v duodenu, tak je ten svěrač uzavřený a ta žluč se vrací zpátky, dostává se do žlučníku, který je naplněn a teprve pokud se dostane nějaká masnější potrava, kde je zapotřebí emulgovat tuky do toho duodena, tak potom pomocí hormonálních signálů, pomocí cholecystokininu, pankreoziminu, dochází k signalizaci k tomu, že žlučník se má vyprázdnit, ten žlučník se kontrahuje a opět ta žluč potom vyteče z něho při té kontrakci tadyhle druhým směrem, takhle do těch žlučovodů, od jeho svěrač relaxuje, dostane se to do dna a účastní se tam toho trávení a emulgace tuku. Takže to je význam té Heisterovy řasy. A Hartmannova výchlipka, tak to je konstantně patrný jakési takové opravdu výchlipka, jakýsi divertikl tady v oblasti infundibula žlučníku. A ten slouží ten jednak k tomu, že se tam může zachytit tady nějaký žlučníkový kámen, když to zřejmě nebude jeho primární funkce, ale velmi často je tam právě zachycený, protože ty žlučníkové kameny, když jsou ve žlučníku, tak při těch kontrakcích se posouvají právě směrem do ductus cysticus a může dojít někdy zablokování. Pokud je to příliš velký konkrement, tak může se dostat do té Hartmannovy výchlipky a zablokuje odtok ze žlučníku a důsledkem toho je mistnání žluče, kde ten epitel žlučový potom produkuje hlen a současně se vstřebávají žlučové kyseliny a ta žluč se odbarvuje a vzniká tak hydrop žlučníku, tedy žluční takový nabitý, vyplněný čirým hlenem. V horším případě dochází potom k infekci toho obsahu, vzniká naopak žlučník vyplněný hnisem, tedy jakýsi MPM, už je jedna z forem akutní cholecystitidy. No a ta Hartmannova výchlipka, ta je tam tedy přítomná konstantně a slouží v chirurgii k tomu, že my si za ní ten žlučník takhle chytáme nějakým nástrojem laparoskopickým, tomu se říká Grasper, takže to je ten Hartmann's pouch, tak tuhle výchlipku
My se takhle zatáhneme směrem doprava, směrem nahoru, se zatáhne za fundus. Takhle mám potom připravený a zpřístupněný žlučník při laparoskopické cholecystě, k tomu je kdy kamerou takhle zavedenou ze spoda, od pupu se na to díváme a dalším nástrojem tady potom pracujeme, rozrušíme tady to peritoneum a preparujeme tam ty struktury, jako je ductus cysticus a arteria cystica. Takže spíš ten význam Hartmannových lebek je chirurgický při operacích, že se za to takhle chytne ten žlučník a odtahuje se. Zároveň si musíme pozor, když tam je za nějaký kámen, tak abychom ho nevtlačili třeba do toho cystiku a do choledochu. No a další ještě věc, a tady se setkáme s tím, že jak průběh těch žlučovodů, tak cév v oblasti žlučníku žlučových cest, tak ten průběh je značně variabilní a může tam být celá řada takových akcesorních nebo aberantních žlučovodů, které se mohou napojovat různě buď to do těch žlučových vývodů, anebo přímo do žlučníku. A z nich svůj význam mají takzvaného lužkého vývody. A to jsou přemostující žlučovody, které jdou přímo z jater, tedy z těch nitrojaterních žlučových cest, do žlučníku. No a význam je v tom, že my, když provádíme cholecystektomii, tak preparujeme a odlučujeme, odlupujeme ten žlučník takhle z lůžka žlučníku od jater, kde preparujeme v té mezivrstvě té cystické ploténky. No a pokud tam běží nějaký jakhle přemostující žlučovod, teda jednak tam běží přemostující žíly, ale to krvácení z nich se dá celkem snadno zastavit koagulací. Ale pokud tam máme nějaký takovýhle žlučovod a nevšimneme si ho, třeba pouze přepálíme, skoagulujeme a zanedlouho ta nekróza potom vypadne tím tlakem žluči, tak ta žluč začne vytékat z jater, začne se hromadit pod lůžkem toho žlučníku. Vzniká tak jakási kolekce tekutiny, kolekce té žluči, tomu se říká bilom, a může se potom sinfikovat nebo dělat nějaké další potíže a zapotřebí to potom drénovat a případně až tenhle ten otevřený vývod ošetřit. Takže je zapotřebí na to dávat pozor a aktivně se potom tam podívat, ještě prohlédnout si to lůžko žlučníku, když ten žlučník tedy odstraníte, buď to pokud tam běží nějaká takováhle nitka, která se vám nezdá, tak na to preventivně, než ji přerušíte, dát klip. A potom si to lůžko samozřejmě zkontrolovat, když se dělá potom kontrola, dělá se hemostáza, ještě ty místa, která krvácí, se tam skoagulují. No a pokud je tam zase nějaký takovýhle otevřený vývod, je tam nějaká trubička otevřená, tak taky je dobrý si ji potom vytáhnout a dát na ní zase klip, aby se vyloučila právě tahle ten nějaký aberantní zlučovat ten lůžkého vývod. No a tady máme všechny možné, nebo ty nejčastější, ne úplně všechny, ale ty nejčastější aberace, které tady můžeme mít. Takže takhle to vypadá standardně, tak jak jste zvyklí, ale potíže potom činí především tyhle ty situace, kde je ten ductus cysticus velmi, velmi krátký. A čím je kratší, tak tím je větší riziko, že můžete poranit ductus hepaticus. A poranění ductus hepaticus, budeme se o tom ještě povídat, takové speciální kapitolce o poranění žlučových cest, tak to je jedna z takových nejzásadnějších lézí a komplikací, která právě v rámci téhleté operace, ta laparoskopická cholecystektomie, která je jinak považována za velice jednoduchý a rutinní výkon, ale zase čím více tam patologických změn, vzpomeňte si na tu rovnici, jak jsme si ukazovali na začátku, že anatomie a patologie ve svém součtu jsou konstantní, to znamená, čím více tam máte patologických změn ve smyslu buď to zánětlivých nějakých infiltrátů a srůstů a prosaku a otoku nebo fibrózy, anebo to jsou nádorové změny, tak tím méně je tam té standardní anatomie a roste možnost právě poranění některých důležitých struktur. Takže tyhle žlučovody a ten společný žlučovod, ten ductus choledochus, je tedy velmi, velmi důležitý, protože představuje jedinou cestu odtoku žluči z jater a pokud je zablokována, tak to pak může mít velmi nepříjemné důsledky ve smyslu různé cholestázy, především infekčních komplikací, cholangoitidy, jaterních abscesů nebo i biliární cirhózy. Jaterní. Takže musí se vždycky dát pozor na to, aby to, co skutečně vypreparujete a zaklipujete, tak aby to byl skutečně ten ductus cysticus a nikoli ductus choledochus. Tak, ohledně cévního zásobení, jednou z komplikací, jak jsme říkali, je teda poranění ductus choledochus, níž to ductus cysticus. A další možnou komplikací je poranění a zaklipování takhle arteria hepatika, především té arteria hepatika dextra, ze které běží arteria cystica. A arteria cystica takhle vychází, tedy běží směrem od krčku žlučníku k jeho fundu. Z toho vyplývá, že zase nejhorší cévní zásobení má právě fundu žlučníku. A pokud je tam nějaký zánět nebo viscerální ischémie, tak právě tím místem, které snadno propadne nekróze a následně perforaci, je právě tento fundus žlučníku. No a arteria cystica, ta běží v topografickém prostoru, který se označuje jako kalotův trojúhelník, kterou už taky znáte z anatomie.
je tedy popisován, že to je trojúhelník, který ohraničuje viscerální plocha jater, ductus hepaticus communis a ductus cysticus a probíhá v něm takto arteria cystica. Vlastně tam může probíhat různě, je to dosti variabilní, jestli běží před tím žlučovodem nebo před tím ductus cysticus nebo za ním, vychází většinou takhle z té arteria hepatika dextra. No a zase Kalut to původně popsal úplně jinak, než jak to chápeme dneska. Tehdy ten jeho popis bylo trigonum cystohepaticum, takzvané, kde tedy ten trojúhelník byl popsán právě jako ohraničení ductus cysticus, ductus hepaticus communis a jeho horní hranicí tvořila právě ta arteria cystica. Takže ten to popisoval takto, ale dnešní pojetí je rozšířeno takhle až na tu plochu jater, tedy to trigonum cystohepaticum a jeho význam tkví v tom, že právě ta arteria cystica je jeho součástí. Takže tak to chápeme dneska, je to celkem asi užitečná a jasná změna. No, tady to vlastně máme, takže Kalutův trojúhelník je tadyhle a dneska mluvíme o trigonum cystohepaticum. Takto. No a tady opět různé variety zásobení cévního zásobení žlučníků. Arteria cystica, tady máme teda to nejčastější, že jde z té pravé tepny. Někdy může být jakoby zdvojená, většinou má svoji přední větev a zadní větev, takže třeba na poprvé zaklipujete, myslíte si, že vám nic nehrozí, ale pak zase dojde k nějakému krvácení z té zadní větve. Takže na to se taky musí dávat pozor. Může mít svůj průběh dosti vzdálený, může vycházet až takhle strunku z celiacus. No, jsou tam i variability, co se týče cévního zásobení jater a odstupu teda té pravé nebo levé větve, a tedy hepatika. O tom jsme se bavili minule. Takže vždycky je zapotřebí mít přehled a mít dokonale vypreparováno tyto dvě struktury, tedy ductus cysticus a arteria cystica, předtím, než tedy nějakou strukturu, ať už takovouhle trubici žlučových vývodů, anebo cévu tepnu, to potom poznáte podle toho, když jste jistý, že tepe, naši zaklipujete nebo podvážete a přerušíte. No a pokud je o žilní drenáž žlučových cest, tak ona, my neustále mluvíme o arteria cystica, vyhledání a zaklipování a už trošku opomíníme ty žíly. Jistě véna cystika někdy taky existuje a probíhá obdobně jako artérie, ale není to úplně typické, většinou tam rovnou vidíte pouze tu tepínku, kterou si zaklipujete. No a ty žíly jsou potom takové, že oni probíhají buď to přímo po povrchu ductus cysticus, a protože to jsou žíly, jsou nízkotlaké, tak ty není zapotřebí klipovat a většinou stačí ošetřit koagulací. A často tuhle tu žílu při tom, co stahujete, takové ty různé vrstvy a podélně probíhající struktury, které jsou tedy buď to ještě pruhy peritonea, serózy, který to tedy kryje, patří k tomu hepatodurálnímu ligamentu, nebo to můžou být lymfatické cévy, anebo to můžou být tedy takovéhle krevní céva, takovéhle žíla, tak ji přerušíte, aniž o tom víte. Popřípadě je ošetříte klipem, když ho takhle naložíte přes ten ductus cysticus a tím se potom vyhnete krvácení. Takže to je žilní drenáž takhle z oblasti toho krčku a infundibula žlučníku. No a zbytek žlučníku je drénován takhle žilami, které přímo přebíhají od žlučníku do jater. To jsou takové jakési přemostující žíly mezi žlučníkem a játry a ty potom přerušujete, když si vezmete potom háček a takhle si uvolňujete žlučník od jater z toho takzvaného lůžka žlučníku. Můžou také někdy krvácet, ale zase se to dá celkem snadno koagulovat, protože to jsou žíly. Protože přemostující žíly, které tam jsou celkem typické, mají tam svůj typický průběh. Takže toliko k žilám a cévnímu zásobení žlučníku, takže arteria cystica a véna cystica, případně ty přemostující žíly. No a pokud je o žlučové cesty, tak ty jsou zásobeny tak, jako některé trubicovité orgány, které nemají své závěsy, protože víte, že trubicové orgány jako střevo nebo žaludek, tak které mají svůj závěs, nebo třeba tuba uterína, a podobně, tak tam ty cévy probíhají v tom závěsu, což je peritoneální duplikatura. Běží tam většinou podélně, rovnoběžně nějaká marginální tepna, ze které potom odstupují ty konečné větve, ty artérie recte, které to zásobují. Ale pokud máme nějaký trubicový orgán, který nemá svůj závěs, nemá své mezenterium, ať už to jsou žlučové cesty, nebo močovody, nebo jícen, tak ten cévní zásobení je z takovýchhle paralelně probíhajících podélních spojek, které spojují větvičky z takových okolních zdrojů, z okolních cév, které tam probíhají v okolí. No, takže třeba v průběhu toho močovodu, to jsou větvičky, které vycházejí
ať už z renálních tepen nebo v pánvi potom z vnitřních ilických tepen. A ty se potom navzájem spojují a tvoří takovéhle podélné svazky, ze kterých potom odstupují větvičky pod serózu nebo pod obal, který kryje povrch toho orgánu. Tak to samé máme i v oblasti těch žlučových cest. My tady máme jakési marginální tepny nebo žíly, tím se říká paracholedochální, které takhle běží ještě nad tím peritonem, ještě nad tou serózou. A pod tou serózou je potom plexus, cévní pleteň, tepená i žilní, která se označuje jako epicholedochální, a z ní potom jdou spojky do hloubky, takže zase to cévní zásobení je nejhorší v oblasti na té luminální straně, takže pod slizničním subepiteliálním plexu. No a uspořádání těch tepen je takové, že oni vytvářejí jednak tady těch spojek, které tady jdou, jednak teda z větví pravé v levé jaterní tepny, jdou z arteria hepatika propria, jdou i z gastroduodenální tepny, a tyhle ty větvičky, které tady vycházejí, takovéhle dva podélné kmeny, paracholedochální, který se říká podle jejich polohy, jako tahle ta tepna, která běží jako na 3 hodiny, když si představíte jako ciferní hodin, tak je to, není to žádný zase anatomický pojem, anatomové tuhletu nomenklaturu neznají a ani tak detailně nepopisují to cévní zásobení žlučových cest, ale v klinice, když se potom zkoumá, tak tady jsou vidět takovéhle dva průběhu, jednak tady ta tepna na 3 hodinách, na 6 hodinách, a potom tady ještě v oblasti junkce, té horní junkce, tedy spojení pravého a levého duktu z hepatiku, se ještě běží takováhle transverzální marginální tepna, která je hilová. Tady je potom hilum podiatry, kde je hilová ploténka. Takže z toho potom vyplývá, že pokud se chcete dostat do žlučových cest, tak chcete udělat choledochotomii, abyste třeba udělali revizi těch žlučových cest, tak se to provádí na přední stěně. No, nejdete ani doprava, ani doleva, abyste neporanili tu tepínku, protože poranění má pak za následek, ono to cévní zásobení žlučových cest je velmi delikátní, jakékoliv poranění, ať už termické nebo přímé nějaké poškození, má za následek fibrotizaci a zúžení těch žlučových cest, která zase může mít své další komplikace. Takže pokud se provádí choledochotomie, tak se provádí obecně tak, že se to nařízne takhle na přední stěně podélně, pak se provede revize žlučových cest nějakou sondou, jestli tam nejsou kamínky, nebo se udělá cholangiografie nástří kontrastní látkou, a pak se ta choledochotomie napřít zašije, aby nedocházelo k tomu stenózování. No, takže to jsou takto tepny, tady je potom vidět, jak je vytvářen ještě ten epicholedochální plexus pod tím peritonem. A pokud je o to žilní zásobení, tak tady se k tomu ještě přidává jedna žilka, která je ještě takhle na 6 hodinách. No, takže jenom 3, 9, ale taky 6, tady to je pohled ovšem ze zádu. No, takže tam máme ještě jeden žilní kmen, který je umístěný takhle vzadu, takže vepředu zase můžeme provádět nějaké incize a revize těch žlučových cest. Takže to je cévní zásobení. No a teďka jenom na zopakování toho, co jsme probírali minule, jak je to s těmi ploténkami. My jsme si říkali, že na povrchu jater máme tady to zelené, tohleto červené, to je takzvaná Lénekova kapsula, která kryje celý povrch jater a která se zanořuje tady i do těchto tunelů, kterými do jater jdou větve portální triády, to znamená, kudy probíhají větve arteria hepatica propria, větve vena portae a běží tam i nitrojaterní žlučovody. A tahle ta portální triáda je obalená takto zeleně, jak je to tady nakreslené, a to je zase glisonovo pouzdro, glisonová kapsula. Vzniká nám tady mezivrstva mezi tím zeleným, mezi tou glisonovou kapsulou a Lénekovou kapsulou, kde je opět jakási mezivrstva, kam se jde dostat a kde to od sebe lze poměrně snadno oddělit. Tady ještě to, co tady máme modře, to je peritoneum, které takhle pokračuje přes viscerální plochu jater na žlučník, na portální triádu, tedy vytváří tam hepatoduodenální ligamentum, tady pokračuje taky nahoru. No a tady v téhleté oblasti, kde máme jenom to Lénekovo pouzdro, tak tam je area nuda, neboli pars affixa, kde ta játra přirůstají k bránici. No a je tady v oblasti toho jaterního hilu, tedy ještě než se všechny ty větve zanoří do jater, tak tady máme na povrchu jasně patrné mezivrstvy, které nám oddělují od sebe tu Lénekovu kapsulu a glisonovou kapsulu, a jsou to místa nebo vrstvy, kde máme řídké kolagenní vazivo, kam se jde dostat v určitých jasně definovaných anatomických oblastech, které se označují takhle jako to G1 až asi G6.
jsou takzvané gates, takové branky, kde tou preparací se můžete dostat. A říká se těmto mezivrstvám, které jsou konstantní, jak jsem říkal, ploténky. Tohle je cystická ploténka, tedy mezi žlučníkem a mezi játry, ve které potom preparujeme, když ten žlučník tady odstraňujeme, vyndáváme. Pak je tady helová ploténka, aranciová ploténka, oblasti sinus venosus a umbilikální ploténka, které pro nás teď nejsou až tak moc důležité. No, takhle to máte, kdyby se odstranila játra, tak jsou tady vidět ty mezivrstvy, tedy cystická ploténka, hilová, to je tadyhle v oblasti, kde dochází k bifurkaci, k větvení všech těch struktur, těch žlučovodů, tepen i žil, větvíme na porté, pak je tady ploténka umbilikální a to pokračuje nahoru v tu aranciovou ploténku. No, a takhle to máme vidět při operaci, tedy znovu pod žlučníkem mezi ním a játry je ta cystická ploténka, tady byla hilová ploténka. Tady umbilikální. No a je tady potom někdy vidět takovéto větvení těch žil a tepen jaterních, které tady vytvářejí vpravo i vlevo jakési pedikly. A například tady doprava, nebo když se soustředíme na tu pravou část, tak tady máme to RPPT, right posterior pedicle. Takže to je pedikl pravostranný a zadní. Ten jde dozadu, pak jde ještě jeden pedikl, který je takhle dopředu, to je skrytý pod tím žlučníkem. A je celkem konstantní tenhle ten průběh a tenhle ten pedikl tady bývá v oblasti těch jater vidět. Protože tady bývá zářez, ten je patrný až u 80% pacientů. Je skutečně konstantní a když se budete dívat na jakoukoliv fotku nebo video z nějaké cholecystektomie, tak ho tam většinou najdete. A on má tenhle ten zářez nebo tenhle ten sulcus anatomicky svůj velký klinický význam. Popsal ho anatom Rouvière a říká se mu Rouviérův sulcus nebo Rouviérův žlábek. No a jeho klinický význam je v tom, že pokud se držíte před ním, tak jste v bezpečí a můžete se spolehnout, téměř se můžete spolehnout na to, že to, co běží před ním, tak to je ductus cysticus. No, protože pokud si vezmete tady ten sulcus, tady máme ten pravý zadní pedikl, včetně teda pravého ductus hepaticus. No, tak takhle to máme proloženo, takhle průběh toho žlábku, tak pokud se prohybujete tadyhle vepředu, tak jste poměrně bezpečí a můžete si být jistý, že to, co tam probíhá, tak to je ductus cysticus. No a ten samotný Rouviérův žlábek má tedy různou podobu. My jsme tady říkali, že 80% pacientů, těch 20% tam zkrátka vytvořený není a že tam se na něho spolehnout nemůžete, ale naprosto většině případů ano. No a může mít podobu opravdového žlábku, na jeho spodině jsou vidět ty probíhající cévy. Většinou je ten pravý zadní pedikl, někdy je to i přední pedikl. Většinou je tam žíla na spodině, někdy to může být i tepna. A může mít podobu takovéhohle otevřeného žlábku, někdy je tam vidět jenom jizva, někdy je to jenom takovýhle jakýsi zásek, takový split, to označuje. A může probíhat takhle šikmo, nebo může probíhat takhle transverzálně, někdy probíhá i vertikálně. Takže ta morfologie je taková celkem různorodá, ale většinou se tedy s nějakou formou toho Rouviérova žlábku setkat můžete. Tady máme ještě vidět, jak je to větvení, co to tedy znamená ten zadní pravý pedikl, takže tedy tadyhle, tady máme potom přední pravý pedikl, který někdy tam taky může být jako součást toho Rouviérova sulku. A tady to máme všechno shrnuto dohromady, tedy typově je tedy sulcus, který může být otevřený, po případě zavřený. Pokud je otevřený, tak na spodině jsou vidět ty cévy. Může to být ten slit, to znamená jaký ten malý zásek, může to být jizva vazivová, běžet může horizontálně, šikmo nebo vertikálně, no a obsahem je tedy zadní nebo přední pedikl. Může tam být i určitá aberrantní cystická žíla, může tam být i žíla, která směřuje do segmentu S6. Takže ten Rouviérův žlábek nám slouží k tomu, k té orientaci při cholecystektomii a k tomu, abychom si ho všimli, abychom viděli, že když se budeme pohybovat před ním, tak jsme v bezpečí a že tam máme ductus cysticus a nedostáváme se už někam do míst, kde by byl ductus choledochus. No, takže proto je tam v tomhletom důležitý. Tak, to byla teda ta anatomie, některé body z té chirurgické anatomie a teď se podíváme teda na tu důležitou operaci a to je tedy cholecystektomie.
Kolecystektomie znamená odstranění žlučníku, provádí se laparoskopicky nebo klasicky, tedy otevřená. Když se ta otevřená cholecystektomie s revizí žlučových cest byla standardním výkonem na všech těch chirurgických pracovištích, ale postupně to laparoskopie vytlačila natolik, že dneska, pokud nejsou žádné závažné indikace, tak vždycky se má provádět cholecystektomie laparoskopická. No, tady ještě poloha tady těch trokárů. Většinou se postupuje takhle. Máte jeden port pro kameru a tři pracovní nebo dva pracovní porty. Z toho teda kamerou se takhle díváte ze spoda na tu viscerální plochu jater. Ten žlučník se takhle zachytíte za fundus, zachytíte se opak takhle za infundibulum nebo za tu Hartmannovou výchlipku a tím tahem za fundus ho vyvrátíte nahoru, takže jakoby ta játra si postavíte, hodíte si je takhle směrem k bránici, vytáhnete dolní okraje nahoru a díváte se ze spodu na tu viscerální plochu jater. A tenhle ten druhý port pracovní, tak tam je nějaký disektor, nůžky, háček, kterým se potom vede ta vlastní preparace, tímco tyhle dva porty slouží k tomu přitržování. No a prováděli se to otevřeně, tak se provádí jakhle standardně subkostální řez dle Kochra. A zakládají se tam jaterní háky neboli ekartéry, kterými ty játra se taky jakhle zachytnou za tu viscerální plochu jater. No, tady spíše by měl být ten hák zaveden už takhle za ta játra, která zase nadzvedává. A máte tam obdobný pohled, kdy se díváte takhle ze zhora od toho fundu směrem k hilu jaternímu a vypadáte obdobným způsobem jako při té laparoskopii. Tak podstatou je tedy ošetřit, zaklipovat nebo podvázat ductus cysticus arteria cystica, neporanit přitom ductus hepaticus či ductus choledochus a neporanit arteria hepatica dextra nebo dokonce arteria hepatica propria a nebo venu porte. Je teda zavání těch nástrojů, to jsme viděli. Tady máme to, že jeden grásper tedy chytne fundus žlučníku, obrátí ten žlučník takhle nahoru, takže se díváte na ty játra zase jinak, než jste zvyklí z anatomických atlasů a díváte se na ně takto ze spoda, obráceně. No a druhý grásper chytne za Hartmannovou výchlipku. No a tím se nám tadyhle rozvine a zpřístupní oblast kalotova trojúhelníku. No to je velice důležité, protože potřebujete tam mít nějaký tentach, aby ty struktury napínaly. Nesmí se to zase přehnat, protože pak si můžete začít vytahovat choledochus a stejný krůček od poranění těch žlučových cest. No a protože tady je to všechno kryto peritonem, tak prvním krokem je, že to peritonem se musí sundat. Takže se tady napálí ten list peritona, který tam je, třeba nějakým háčkem, a pak se postupuje disektorem nebo háčkem, takže to peritonum se postupně sloupává z těch struktur, až si tady takhle zpřístupníte oblast a průběh a identifikujete ductus cysticus a arteria cystica. Je tam množství řídkého kolagenního vaziva a tukové tkáně, kterou právě musíte vyčistit. No a když je máte zaklipované, podvázané, tak potom podkračujete preparací takhle podél toho lůžka lučníku a preparujete v té mezirosti cystické ploténky, kdy takhle po stranách je zapotřebí zase naříznout peritoneum a tím se dostanete právě do té mezivrstvy a odpreparováte potom lučníku diater. Takže takhle to vypadá při operaci. Tady někdy tam jsou různé adheze k omentu. Velmi často, když tam proběhly už nějaké cholecystitidy, tak v rámci ohraničení toho zánětu je tam omentum majus takhle přichycené na žlučníku, takže v první fázi se musí rozrušit ty adheze a dát pozor, aby vám to omentum příliš nekrvácelo. No a potom tady už je ta fáze toho postupného očišťování a sloupávání peritonea a preparace v kalotovu trojúhelníku. Takže identifikace ductus cysticus, arteria cystica, a následuje zaklipování. Tady to je situace, kde ta arteria cystica běží paralelně s ductus cysticus, tady má svoji přední větev, občas tam je zadní větvička takhle dorzálně, může ležet až úplně za těmi žlučovými cestami, takže někdy nejdřív musíte zaklipovat ductus cysticus, abyste se dostali k té tepně. No a po zaklipování, přerušení, centrálně se dávají dva klipy, aby to bylo jistější, periferně stačí jeden, ta arteria cystica periferně se často jenom koaguluje, neklipuje se a pak se to tedy takto přeruší. No a následuje další fáze, kdy si tedy takhle natnete peritoneum po stranách a dostanete se do té mezivrstvy, kde preparujete mezi žlučníkem a játry. A musíte tam být opatrní, abyste na jedné straně neudělali díru do žlučníku. To se občas stane, že ten žlučník se perforuje a vyleje se žluč. V příznivé situaci je to žluč sterilní a stačí jenom odsát. Kdyby to byla nějaká cholecystitida, ta žluč by byla infikovaná, tak se taky odsaje.
prodlouží se třeba antibiotika, dá se tam drén a nejhorší, když vám začnou vypadávat drobní kamínky, tak ty kamínky potom musíte velmi pečlivě sezbírat, vypláchnout ten podjaterní prostor a podobně. No a na druhou stranu, když se odchýlíte tady z téhleté mezivrstvy cystické ploténky, tak je to, že se můžete tím háčkem dostat do jater a můžete začít pálit do jater a to je velmi potom nepříjemné, co se týká nějakého krvácení a stavení toho krvácení. No, to jsou třeba jaterní žíly, které tam otevřete a které velmi nepříjemně krvácí a velmi špatně se někdy ošetřují. No a když ten žlučník máme tedy takto oddělený, tak ho potom vložíme většinou do nějakého sáčku a vytáhneme ho skrze incizi po jednom portu, kterou trošku rozšíříme, může to být ta incize u pupku nebo incize, která je v epigastriu, a ten žlučník se vytáhne ven. A pak následuje ještě jenom ta revize toho krvácení, případně aplikace nějakého drénu do podjaterního prostoru. No a takhle to vypadá při té operaci, že ta situace je taková, že tady vidíme dolní plochu jater, tady to je dolní okraj, dolní hrana jater, tadyhle máme žeberní oblouk, tady nahoře je vidět bránice, tady potom jsou vlákna musculus transversus abdominis, tady to je ještě bránice, játra, tohle je ligamentum falciforme a ligamentum teres hepatis, tady máme omentum majus, tady je vidět kousek žaludku a zase opatrně na tom, že tady potom ten žaludek přechází k duodenum a to duodenum může být někdy přitaženo pomocí těch adhezí ke žlučníku a při jejich rozrušování tam hrozí i termické poranění duodena, tak se na to musí dávat pozor. No a tadyhle to, co tady plave všechno před tím, tak to je omentum majus, no, které je tadyhle trošku přichycené k tomu žlučníku. Situace, kdy už jsme tady rozrušili nějaké ty omentální srůsty, máme tady opět vidět žaludek, tady potom duodenum, omentum, to je ligamentum falciforme, ligamentum teres hepatis. A tady máme vidět tady ten anatomický pravý lalok, levý lalok, respektive tady potom chirurgický segment, čtvrtý segment. Tady pak máme žlučník, kde teda jedním ráspem to držíme za fundu, stáhneme to nahoru a tím ta játra máme vyvrácená směrem nahoru. A tady druhým ráspem si to držíme za Hartmannovou výchlipku. Tady je potom hepatododeální ligamentum. No a tadyhle krásně vidět Ruvierův sulcus. No, takhle často vypadá. Tady na spodině jsou nějaké struktury té portální triády, takže není to k tomu, abyste tam něco vyhledávali, něco tam snažili podvazovat, to je to opravdu jenom takový marker, orientační bod. Abyste věděli, že tady pokud ten Ruvierův sulcus směřuje takhle, tak budu-li preparovat tady od tohohle toho místa nahoru, tak jsem v bezpečí a setkám se tam pouze s ductus cysticus. No a je i vidět, že někde tadyhle, zřejmě jak ten Ruvierův sulcus skončí, tak někde tam bude ta junkce, tedy spojení ductus cysticus s ductus choledochus a tam už bych se moc dostávat neměl. No a takhle to vypadá, když to pak máme vypreparováno a když tady máme krásně vidět tady tu nálevku a to, jak se krček zužuje, přechází v ductus cysticus, tady máme arteria cystica, tady máme takhle vybránu tu vazivově tukovou tkáň, která je v kalotově trojúhelníku, máme to je tady trošičku naříznuté, tady už vidět ta mezivrstva cystické ploténky, tady máme vidět serózu, která přechází z jater na žlučník, tady je tady vidět ta junkce, ductus cysticus, ductus choledochus. No a takhle by správně mělo vypadat každý vypreparovaný žlučník před tím, než se odvážíte zaklipovat ductus cysticus a arteria cystica. Říká se tomuhle tomu pohledu, který vymyslel pan doktor Strasberg, tak se tomu říká Strasberg Critical View of Safety. No a tenhle Critical View znamená, že to je určité stádium té operace, kterého byste měli dosáhnout před tím, než tedy uděláte nějaký nevratný krok nebo potenciálně poškozující krok. To znamená, než tam něco zaklipujete a přerušíte, konkrétně ty žlučové cesty a cévy, aby nedošlo tedy k poranění struktur, které poranit nechcete. No a má to tři pravidla, které teda jsou shrnuté takto. První z nich je, že ten kalotův trojúhelník je teda čistý, že se tam odstranili tu tukovou vazivovou tkáň, tak aby to bylo přehledné, že ta spodní třetina žlučníku je oddělená od jater, tak aby byla jasně patrná ta cystická ploténka, to znamená tadyhle, aby tam nedošlo k nějakému překvapení, protože kdyby to byl opravdu ultrakrátký nebo dokonce nevyvinutý ductus cysticus, tak by mohlo dojít k tomu, že ten choledok by se takhle obtáčel, jo, a někde tady, kde byste to neměli uvolněný, tak tady by teprve se zanořoval do těch jater. Jo, takže si musíte být opravdu jistý, že někde tady ještě není nějaká další struktura, která by třeba takhle šla, takhle se obtáčela. No a konečně třetí podmínka,
je, že musí být, že do toho žlučníku musí vstupovat pouze dvě a jedině dvě struktury, a to ductus cysticus a artéria cystica, a teprve jsou-li splněny tyhle ty tři podmínky, tak můžete doopravdy bezpečně provést podvaz, zaklipování a přerušení těchto dvou struktur. No, takže je to určitý program, když se potom na to díváte a snažíte se teda naučit pořádně tu cholecystektomii, tak určitě na něco takového narazíte. Tam je originální video od toho Strasberga, kde tenhle ten svůj koncept, na YouTube to máte, kde tenhle ten svůj koncept předkládá, takže tenhle ten critical view of safety, a určitou jeho součástí nebo doplněním je používání právě toho Rouvierova žlábku. No, tady máte třeba jeden z článků, není tady to z kterého to je roku, ale je to jedno, zkrátka tadyhle to je studie, kde bylo v rámci zvýšení bezpečnosti těch laparoskopických cholecystektomií právě zkoumáno identifikace toho Rouvierova žlábku a využití tady toho critical view of safety. No, takže Rouvierův sumgus byl důležitým takovým landmarkem, takovým znamením, a mělo by být zkoušeno u všech laparoskopických cholecystektomií dosažení toho critical view of safety. Samozřejmě, pokud operujete v nějakém zánětu, tak tam to někdy není až tak zcela možné. Musíte se tam potom uchylovat některým třeba jiným manévrům, třeba že provádí to preparaci antegrádně místo retrográdně, a tam je to něco trošku jiného než při těch v rámci těch elektivních cholecystektomií, kde s výjimkou těch kamínků tam žádné moc výrazné patologické změny nejsou. Takže tyhle ty dvě věci je dobré si pamatovat, a pokud z vás budou chirurgové, kteří budou dělat laparoskopie cholecystektomie, tak vědět, co je to Rouvierův žlábek a co je to ten critical view of safety. No a takhle to vypadá, když tady máme zaklipován centrálně dvojitě ductus cysticus, následuje jeho přerušení a potom stejně tak zaklipování, tady arteria cystica i přerušení, spálení. No, měli byste si to potom ověřit, nebo je to vidět, že pokud přerušíte ten žlučovod, takže tady vyteče z toho kapička žluče, pokud cévu, tak samozřejmě to, tam vyteče kapka krve, nebo ta céva takhle pouzuje. No, někdy třeba při těch zánětech si fakt nejste jistý, co je to za trubku, jestli je to céva, jestli je to žlučovod. Tak podle tady toho se potom orientujete, a samozřejmě pokud stříhnete do něčeho, začne z toho týč žluč, tak už potom je při té identifikaci pozdě. No a tady potom to, co následuje, je odstraňování a preparace v téhleté mezivrstvě, kde ještě tady je to kryto peritoneum, takže první je, že se musí pomalu naříznout to peritoneum, a potom se dostanete do té mezivrstvy řídkého vaziva, tedy do té takzvané cystické ploténky. Tak to. No a tady ještě pár takových anatomických zajímavostí, které na nás vykoukly při různých cholecystektomiích. Někdy je tam takhle krásně vidět průběh té tepny, hepatické tepny, a tady potom vybíhající artéria cystica. No, to je dokonce vidět i to větvení a ostu zřejmě truncus celiacus. Takže potom, když se to vypreparovalo, tak tady krásně probíhala artéria hepatica propria, tady běžela dextra, a tady z ní vybíhá arteria cystica. Takže tady je zaklipovat a přerušit, v žádném případě se nesnažit to preparovat někde tadyhle. A tady potom je ductus cysticus, tady potom bude junctive ductus choledochus, a tadyhle zřejmě ten Rouvierův žlábek, jestli je teda takhle, jak se tady byl vyvinut. No, není příliš patrný. No a tadyhle zase máme vidět, tady jsou naopak krásně vidět žlučové cesty, kde tady máme vidět ductus cysticus, tady potom ductus hepaticus, ductus choledochus, se tadyhle junkce, ten Rouvierův žlábek, ten by potom byl tadyhle. No to je, když jste před ním, někde tady v téhle oblasti, tak preparujete bezpečně. No a tady to je už obraz cholecystitidy, takzvaný gangrenózní cholecystitidy, kde už je gangréna, to znamená nekrózy té stěny žlučníku. No, v okolí je potom vidět, že už tady jsou takové fibrinové pablány, že ten zánět nějakou dobu probíhal. A pokud by se to neošetřilo, tak by to hrozila perforace. No, takže je to takhle žlučník, takovýhle flekatý, takovými zeleno-šedými nekrózami, které tam vznikají potom v důsledku šíření toho zánětu, a buď to otlaku zevnitř nějakých dekubitů, anebo spíše potom ischémie té stěny v rámci zánětu. Takže jak vypadá gangrenózní cholecystitida, hrozící perforací. No a takhle vypadá
to, když mám té těžký zánět, je tam více té patologie než anatomie, takže tam potom preparujete různé struktury, nejste si vůbec jistí, kde vlastně jste. Takže někdy v takovýchhle situacích, kdy opravdu je to pro toho pacienta velmi rizikové a nedokážete identifikovat základní struktury, tak tam klíčovým principem se je včas se rozhodnout pro konverzi, tedy pro provedení otevřené cholecystektomie, kde je ta identifikace o něco snažší, takovým určitým manévrem potom, když ten žlučník otevřete, odsajete ten jeho obsah a zkoušíte zevnitř potom nasondovat ty žlučové vývody, tak abyste věděli, kudy to vůbec běží v tom zánětlivém infiltrátu. Tak a tady ještě jeden takový velmi pěkný článek o cholecystektomii jako takové, která rozebírá všechny ty technické aspekty a je tam spoustu takových krásných obrázků, který vám přesně ukazují, jak ten žlučník tahat, kde ho preparovat. Je to shrnutí té chirurgické anatomie, je tam postup při elektivní cholecystektomii nebo při akutní cholecystektomii v rámci nějaké cholecystetidy. Když se zase všimněte, že tady zase máte ty pojmy, o kterých jsme si říkali, Rouvierův žlábek, tadyhle Hartmannova výchlipka a podobně. Takže jeden z článků, který určitě doporučuji, jak je v rámci přípravy na nějaké vlastní operace, potom později si přečíst. Tak to byla laparoskopická cholecystektomie. Pokud je o klasickou cholecystektomii, tak to je ta operace, kterou dnes už taky málo kdo ovládá a setká se s ní většinou v rámci nějakých tedy konvertovaných cholecystektomií, kdy tady laparoskopicky to nejde, tak je nutno tedy se rozhodnout a udělat otevřenou cholecystektomii, ale může se provádět třeba i v rámci nějakých jiných operací. Třeba zítra mám asistovat nějakou jaterní metastazektomii, kde součástí toho výkonu bude i cholecystektomie. Samozřejmě součástí třeba i resekcí jatera podobně, ale v tomhle případě ta indikace je k tomu, že tam ta metastáza je jednak blízko žlučníku a jednak tam jsou taky kameny ve žlučníku, takže v rámci té operace se udělá teda i cholecystektomie odstranění žlučníku. Tak provádí se tady šikmiře subkostální dle Cochra, to znamená přerušení takhle od střední čáry, musculus rectus abdominis a ještě o něco laterálně tady do té trojvrstvy břišních svalů. Nevýhodou toho řezu je, že vám takhle poruší ty nervy, které tady takhle probíhají břišní stěně a které to zásobí motoricky i senzitivně, takže ty pacienti potom si stěžují, že mají tady výpady kožního čití, že tam necítí v téhle té oblasti. Takže jim to potom vysvětlíte, že je to dáno právě porušením těch nervů. No a ta cholecystektomie se provádí trošku jinak, někdy dokonce i naopak než ta laparoskopická. Opět se najde tady fundus žlučníku, za ten se to chytne nahoru, takže se to vyvrátí a díváte se ze zhora takhle směrem k tomu infundibulu okrčku žlučníku, tam se dají potom nějaké jaterní háky, ty ekartéry. Princip je takový, že se taky musíte dostat pod to peritoneum. To peritoneum se ze žlučníku sundá a opět tam hledáte ty struktury patřičné na podvázání. No ale zatímco ta laparoskopická cholecystektomie se skoro vždycky dělá retrográdně, to znamená, že vy jdete od infundibula a krčku směrem k fundu, tak ta otevřená cholecystektomie se dělává antegrádně, to znamená, že to naříznete v oblasti fundu a potom teprve jdete k tomu krčku a zase tu jistotu získáte. To, že tam máte opravdu ty dvě struktury, získáte potom, že ten žlučník si úplně oddělíte od lůžka jater a že ke konci ten žlučník vám doslova visí pouze na těch dvou strukturách, které potom podvážete. No, respektive ta tepínka tam většinou se namane nějak dříve, takže tu si ošetříte, podvážete a pak se dostanete k těm žlučovým cestám a zůstává to viset pouze na tom ductus cysticus. Když ho nebudete moc najít, tak stačí si ten žlučník otevřít a nasondovat si to zevnitř. A víte, kde ten ductus cysticus máte. No a v těch dřívějších dobách, kdy teda ještě nebyla tak dokonalá diagnostika, neměli ultrazvuky, neprovádělo se ECP, tak součástí toho výkonu bylo, že se přes ten ductus cysticus vždycky nasondovaly ty vývody, vstříkla se tam kontrastní látka, pod rentgenem se zjišťovalo, jestli tam nejsou nějaké kameny v těch žlučových vývodech a pak se to revidovalo prostřednictvím takových speciálních sond, kterými ty kamínky bylo možné tedy vytáhnout a zachytit. Ještě si ukážeme. Tak, takže takhle incize tady po stranách, vypreparování toho žlučníku. Tohle to je, kdyby se postupovalo
tady si můžete vybrat, že buď to tady uděláte takhle, že to nejdříve nařízne a potom postupujete tady antegrádně, no a nebo se můžete taky pustit do toho, že nejdřív teda začnete jako při té laparoskopické cholecystektomii, že úplně jako první z tady vypreparujete ten ductus cysticus, arteria cystica, ty si potom podvážete a postupuje tak takhle ze spoda směrem nahoru, čili retrográdně, tak jako při těch cholecystektomích, no ale většinou se to provádí tím opačným způsobem. Někdy v knížkách se udává, že tenhle ten způsob je lepší v tom smyslu, že když si jako první podvážete tu arteria cystica, tak potom, když to budete oddělat z toho lůžka, tak vám to nebude krvácet, ale to je naprostý nesmysl, který vyplývá právě z té anatomie, jak jsme si teďka říkali, protože arteria cystica a to její větvení, tak to probíhá tak, že se větví takto pod serózou a potom do těch hlubších částí a běží to od krčku směrem k fundu žlučníku. Nikam to nezasahuje těm játrům, ale naopak to, co tady probíhá od žlučníku k játrům, tak jsou ty přemostující cévy. No a ty vám budou krvácet bez rozdílu toho, jestli si tu arteria cystica podvážete nebo ne. Takže se nedá říct, že by měla ta ante- nebo retrográdní cholecystektomie výhody, spíše je lepší udělat to anterográdně z toho důvodu, že pak jste si jistí, že opravdu vám ten žlučník už jenom visí na těch výhodech, případně na arteria cystica. Můžete je zase bezpečně podvázat. Tak, no a někdy, když jste v koncích při té laparoskopické cholecystektomii, jak vám taky nezbývá, než to udělat obdobně, to znamená i při té laparoskopii postupovat takhle antegrádně, kde si opravdu uvolníte ten žlučník z lůžka a teprve potom si ověříte, že opravdu vám celý ten žlučník visí jenom na tom příslušném žlučném vývodu a na té tepně. Operace tady v oblasti cystické plotenky, ať už jdete takhle nahoru od infimbula k fundu, nebo od fundu k infundibulu, tak probíhá naprosto stejně jako při té laparoskopii. Je tady ještě další rozdíl oproti té laparoskopii, protože při laparoskopii vy to lůžko žlučníku necháte otevřené, ale pokud provádíte otevřenou cholecystektomii, tak je zase snaha to lůžko žlučníku potom sešít. No to znamená nechat tady jak je ten serózl kaf, tak jako takovou vrstvičku, jako výlem toho peritonea, tak, aby potom se to dalo sešít a zblížit k sobě. A následuje většinou založení nějaké drenáže. No a někdy jsou tak těžké zánětlivé změny, že ten žlučník je doslova zanořený do jater a že se tam naprosto stírá ta mezivrstva. Jo, ta cystická plotenka, to je zase anatomie, ve které se dobře operuje, pokud ten žlučník je zdravý nebo relativně zdravý, ale pokud jsou tam nějaké opravdu těžké zánětlivé změny, tak ta mezivrstva může úplně zmizet a potom se to promění v takovou opravdu hororovou operaci, kde vůbec nevidíte, kde operujete, kde jednou zapálíte, říznete do žlučníku, kouká tam na vás sliznice žlučníku, která takhle zůstane zapečená v těch játrech, po druhý říznete o něco hlouběji, začne vám to najednou krvácet z toho jaterního žlučka a podobně, tak potom v takových případech možným řešením provést takzvanou subtotální cholecystektomii. A to znamená, že se tady neostraňuje úplně celý žlučník, tak jak jsme byli zvyklí s podvazem tady té arteria cystica a ductus cysticus, ale že se tam část toho žlučníku v tom lůžku nechá. Pokud by to zůstalo takhle, že by tam zůstala ta sliznice, jako na ta sliznice produkuje hlen, tak ji musíte úplně celou popálit a úplně celou zkoagulovat, abyste zlikvidovali všechny ty hlenotvorné buňky sliznice. Takže takhle by to až tak úplně dopadnout nemělo, spíš teda by se to dalo takhle obřezat a potom teda po částech je tohleto zlikvidovat, tak aby vám tady vznikla pouze takováhle jakási poslední nálevka toho žlučníku, kde je ale zapotřebí velmi pečlivě potom zase vyhledat místo, kde se to zužuje a kde to vstupuje do toho ductus cysticus a to pořádně ošetřit. To buď to nějakým takovým zdrhovacím stehem, případně se dá tenhle ta malá výchlipka i sešít a udělat z toho něco takového, chci zkrátka takhle přetáhnout, splastikovat a udělat takovýhle steh. No, takže to je jedna z takových možností, jak vyřešit velmi těžce tady postižený zanícený žlučník, tak abyste se nemuseli pouštět v nějakých složitých preparací v oblasti toho kalotova trojúhelníku. Takže existuje subtotální cholecystektomie. No a v rámci pak té chirurgie žlučových cest je dobré si připomenout tento manévr. Je to Kochrův manévr, při kterém využíváme zase znalosti embryologie a to, že
embryonálně založená klička duodená, vlastně celé to přední střevo, to znamená žaludek a část duodená, v průběhu vývoje rotují o 90 stupňů směrem doprava, přiloží se k té zadní břišní stěně a srostou s ní, no a tím vám ale tady vpravo vznikne avaskulární linie, díky které se potom můžete dostat velmi snadno za duodenu. Takové té srůstové mezivrstvy, která se označuje jako trajcová mezivrstva nebo trajcová retropankreatická membrána, protože běží částečně za pankrátem. A když tento Kochův manévr, to znamená tady to natnutí peritonea, napravo od duodena provedete, tak se dostanete za duodenum a hlavu pankreatu a dostanete se i ke žlučovým cestám. Je to manévr používání třeba při operaci při pankreatektomii pro nějaký tumor hlavy pankreatu, jak je to jeho na obrázku, ale je důležité, že tam se dostanete ke žlučovým cestám a jste schopni potom je takhle nějakým způsobem zrevidovat. Že to máme tady a využívá se to často při jatrogenní nějaké perforaci, buď tu zadní stěny duodena, nebo právě při perforaci těch žlučových cest v rámci různých vyšetření a RCP, neúspěšné sondáže a podobné. No, tedy Kochův manévr při revizi žlučových cest. Když se ještě podíváme do historie, jak vůbec se tyhle ty výkony vyvíjely, tak cholecystektomie jako taková to nebyla rozhodně žádná typická operace, ale onemocněním žlučníku ti dřívější lidé trpívali také, kde tedy jako takovým prvním východiskem z nouze, pokud opravdu tam byl nějaký těžký zánět, kdy ten žlučník skutečně se přilepil k té břišní stěně, vznikl tam pericholecystický infiltrát, obdobně jako u apendicitidy, nalepilo se tam omentum a další struktury. A někdy vznikla flegmona, která se šířila skrze celobřišní stěnu a nakonec mohla se tady ta flegmona provalit i přes kůži a přes břišní stěnu a vznikla zevní píštěl, která teda secernová žluč, ze které potom odešly ty žlučové kameny. No a chirurgové tohle to taky dobře věděli, pozorovali a pokud se k něčemu takovému chystalo a od toho žlučníku tam už opravdu byl jakýsi prosak a přes té břišní stěně, tak dokázali, víme se teďka o dobách, kdy nebyla žádná narkóza, takže nemohli jednoduše to břicho rozříznout a začít tam hledat někde žlučové cesty. Takže ti byli schopni pouze provést cholecystostomii, to znamená, byli schopni rozříznout ten absces, dostat se do žlučníku, vyndat z něho ty kameny, dát tam nějaký drén. No a takhle vznikla biliární píštěl, která se zřejmě potom často spontánně zatáhla. No další operace, když už tedy ti chirurgové se byli schopni dostat do břicha, a provádět operace, zase většinou to bylo při nějakých akutních stavech, kdy tam byl zánět a hrozila perforace, tak se prováděly cholecystotomie, to znamená, že ten žlučník rozřízli, vyndali kameny a zase ten žlučník zašili. A to je takový postup, který často logicky napadne řadu lidí, vašich pacientů, kteří často chtějí, abyste jim tam ty kamínky jenom vlastně vyndali a ten žlučník zase zašili, aniž byste tedy prováděli cholecystektomii a ten žlučník vyndávali celý. Ale zjistilo se, že to má tu nevýhodu, že ty kameny se tam vytvoří znova. No, protože hlavní faktor tvorby těch kamenů je litogenní žluč. Krom toho, pokud se tam dají stejně, tak ty jsou jako cizí materiál, na kterém se ty soli zase začínají vychytávat, žlučových kyselin. Takže tam velmi často potom dojde k recidívám. Neboli se chirurgové postupně dopracovali k tomu, že jediný výkon možný je cholecystektomie, to znamená odstranění celého žlučníku. První výkon, tedy to bylo samozřejmě otevřeně, rok 1882, tady na obrázku máte německého chirurga Langenbucha. U nás o necelých 10 let později, první cholecystektomie otevřená, no a trvalo dalších 100 let, než se ty žlučníky začaly operovat laparoskopicky. Uvádí se buď to Mie nebo Muret, rok 85 nebo 87 a postupně díky těm laparoskopickým cholecystektomím se takhle etablovala laparoskopie jako jedna z takových rutinních chirurgických metod. Tady ještě při pohledu historie je docela zajímavý, jak ty první laparoskopie vypadaly, protože neexistovala žádná kamera, nebylo žádné, jednak tam byl problém toho osvícení a jednak byl problém s přenosem toho obrazu, takže chirurgové poprvé, když to prováděli, tak neměli žádnou kameru ani žádný zdroj světla, kterým by se tam mohli pořádně svítit. Takže to vypadalo tak vůbec ty první výkony, ty se prováděly takhle, že to byly přímé nějaké endoskopie těch orgánů, že se tam strčila trubička, kterou se tam ten chirurg díval. A ještě dříve, než se začalo s laparoskopiemi, tak se prováděly torakoskopie. A to především tuberkulóz, kdy se takhle mohly rozrušovat elektrokoagulací různé srůsty třeba, které tam byly.
A využívalo se to, že v tom hrudníku, když tam zavedete takhle vzduch, tak ta plíce skolabuje, vytvoří se tam prostor a jak to drží ta žebra, tak není zapotřebí tam už vytvářet žádný umělý prostor. Na rozdíl od toho břicha, kde potřebujete si to břicho nejdřív nafouknout a udělat tam kapnoperitoneum, abyste tam byli schopni vidět. Takže takhle to vypadalo, když ty chirurgové chtěli mít nějakou kameru nebo nějaký foťák, tak se to takhle museli dát přímo na ty nástroje. No a teprve potom, když se tedy vynalezl ten přenosový systém a kamera, která to byla potom schopná snímat na monitor, tak začaly být prováděny laparoskopie, tak jak je známe dneska. No, k revizi žlučových cest, tak žlučové cesty ty se dneska revidují prostřednictvím endoskopií a prostřednictvím toho ERCP, ale dají se revidovat ještě pořád na operačním sále. Je na to takovéhle instrumentárium. Jak už jsme říkali, tak teda s ohledem na to cévní zásobení, to hojení se provádí polehdálná choledochotomie. Dá se takhle pojistit jakými dvěma stehy, které se potom roztahují. No a zavádí se potom do těch žlučových cest různé sondy. Tady to je jedna z nich, taková slavná Bakešova sonda. Pan primář Bakeš, ten působil v Brně na začátku 20. století a vymyslel si tyhle ty sondy, které tady nejsou takhle rigidní, ale oni se dají tady na konci nějakou pěknou polivku, ale oni se dají různě tvarovat a zatáčet a zalamovat, tak abyste mohli tím zakřivením potom zavést do těch žlučových cest, jak potřebujete. A to je jeden z mála instrumentů, který tedy znám i v cizině právě pod tím Bakešovým jménem, takže takhle jako Bakešova sonda se to používá všude možně po světě. Jinou možností je použití takhle Fogartyho katetru, což je katetr, který se používá v cévní chirurgii při dezobliteraci v rámci nějaké třeba akutní tepené embolizace, kde je principem využití v té cévní chirurgii, že se zavede takhle tenký katetr za ten embolus, pak se teprve rozfoukne balónek a vytáhne se to zpátky a zachytí to při tom ty krevní sraženiny, tak něco podobného je možné využít i v rámci těch žlučových cest. Myslím, že se takhle vytahují kamínky. No, samozřejmě peroperační cholangiografie, tedy zavedení té sondy nebo katetru s kontrastní látkou, kterou tam takhle pustíte, jednak směrem dolů, jednak směrem nahoru, kdy hodnotíte tady defektiv náplně, což jsou ty kamínky, a hodnotíte, jestli to odtéká volně do duodena, ta kontrastní látka, tak to je možná taky. Cholangiografie, případně endoskopicky se tam dá podívat hledičkou s kamerou, cholangioskopem. No a velmi důležitý postup je potom zavedení drénu do těch žlučových cest, protože pokud tady provádíte nějakou instrumentaci, tak provedali dvě kotokulaté faterské papile a ten člověk může mít přechodně ikterus a obsluh z těch žlučových cest, tak proto se tam zakládá drenáž, je na to takovýhle speciální drén, takzvaný T-drén, to je gumová hadička, která má takhle dvě ramenka, tak aby mohla být fixována v těch žlučových cestách. Jo, takže ta se zavádí přes zvláštní incizi do žlučových cest, vyvede se tedy takto ven skrze břišní stěnu, nechá se tam nějakých zhruba 10 dní a po těch 10 dnech se naplní kontrastní látkou a pokud už je tam volný odtok skrze to sestupné ramenko do duodena, tak ten T-drén můžete vyndat. Jenom se to vyškubne a tadyhle ta dírka, která tam zůstane, tak se velmi rychle potom zatáhne, ale podmínkou je, že to nesmí městnat a má to tady vycházet, takže takhle vypadá taková ta pooperační cholangiografie, kdy takhle prostřednictvím toho drénu se provádí nástřik, tady se plní jako ten žlučový strom, jak proximálně, tak distálně, no a volně to odtéká a tady se už plní takhle duodenum, to je sestupná část, takže to je taková pěkná fyziologická cholangiografie, kde ten drén je potom možné vyndat. Na choledochoskopie to vypadá takto, je to vyšetření, které není v žádném případě rutinní, že by se dalo provádět méně invazivně, většinou se provádí ta choledochoskopie takhle peroperačně, protože je to opravdu velmi tenký, krátký nástroj, k kterému potřebujete zjednat nějaký přístup, dostat se do těch žlučových cest. No, takže peroperačně někdy si přizveme internistu, zase endoskopistu, i takhle provádí choledochoskopie, podívá se takhle dolů i nahoru. Pokud je tam nějaký kamínek, tak je schopen pod tou kontrolou choledochoskopu ho chytnout a vytáhnout ven. No, tohle je pohled nahoru, kdybyste se dívali na tu junkci pravýho a levýho hepatiku, bezpoječný hepatikus, tak takhle přesně to tam vypadá při tom choledochoskopickém pohledu. No a konečně jsme o tom vyšetření, o kterém jsme mluvili celou dobu, a je to vyšetření, které tedy chirurgům vzalo značné množství práce, co se týká chirurgie žlučových cest, a to je tedy to tzv. ERCP.
To je zkratka, která znamená endoskopická retrográdní cholangiopankreatikografie. No a jde tam o to, že strčíte takový speciální endoskop skrze ústní dutinu, jícen, žaludek až do sestupné části duodena. A je to lateroskop, to znamená, že tu kameru má umístěnou takhle laterálně. Ty normální endoskopy mají takhle vepředu, takže přímo se dívají do lumen toho trubicovitého orgánu, ale tady ten je speciálně k tomu, abyste se dívali takhle laterálně přímo na tu fatrskou poplu, prováděli tam nějakou instrumentaci. No a je tam pracovní kanál, kterým se tam dají dávat tedy různé nástroje, kterými se provádí revize žlučových cest, případně nějaké jiné výkony. No takhle vypadá ta RCP, vlastně součástí toho vyšetření vždycky je, že se nasonduje faterská popela, nasonduje se ten žlučový vývod i ductus pancreaticus a stříkne se tam kontrastní látka a v reálném čase se to skiaskopicky zabírá, takže pokud je prováděna RCP, tak je to jenom endoskopické, ale zároveň i rentgenové skiaskopické vyšetření, kde po té sondáži je vidět tady takhle naplněný Wirsungův vývod, ductus pancreaticus, takhle je naplněný ductus choledochus, ductus hepaticus, communis, tady potom sinister a dexter, no a tady je potom naplněný ductus cysticus a žlučník. A vidíte, že tady jsou takové drobné defekty v té náplni, které odpovídají konkrementům. Takže tady jsou konkrementy ve žlučových cestách a pár drobných defektů máme v ductus cysticus. Hodnotí se tam tedy jednak přítomnost těch konkrementů, jednak přítomnost nějaké stenózy, popřípadě pokud je to po operaci, byla třeba nějaká anastomoza na těch žlučových cestách, nebo tam byl podvázaný takhle ductus cysticus třeba, a ten pacient má biliární sekreci z drénu, tak se tam hodnotí nějaký možný lík té kontrastní látky a hledá se tam eventuálně perforace v těch žlučových cestách. No a tenhle obrázek je takový, který opravdu reálně tam ten lékař vidí a takhle je stranově obrácený, protože pacient při tom vyšetření leží na břichu. No, což umožňuje snažší zavádění a manipulaci potom s tím lateroskopem. No, takže ten lékař to vidí tak vlastně zrcadlově obráceně. A tady to je ještě jedna z možností, tady vidíte patologický nález, to je takováhle nitkovitá stenóza distálního choledochu, která bývá způsobena většinou nějakou kompresí zevně, často je to karcinom hlavy pankreatu. A tady se provádí instrumentace, kde je nasondována fatrská papila a provádí se její protětí, takzvaná papilotomie nebo papilosfinkterotomie. A je tady ještě vidět, že ty žlučové cesty jsou lehce dilatované, že je tam jakási prestenotická dilatace před tou stenózou žlučových cest. Takže to je nález velmi suspektní z nějakého karcinomu hlavy pankreatu. No a potom na sondování jsou schopni tam zavést takový tenký vodič a na tom udělat balonkovou dilataci nebo zavést nějaký stent do těch žlučových cest. No tohle je princip té papilotomie, kdy se dá takováhle kanila s drátkem, nasondují se tím ty žlučové cesty, nebo nasunduje se tím tedy ten vývod v faterské papile, tak jak je to vidět tadyhle. No a když se za tuhle trubici zatáhne, tak ten drátek takhle vyjede nahoru a začne řezat a současně se to pouští elektrický proud, takže se tam provádí elektrokoagulační protětí. No a rozdíl je v tom, že papilotomie je natnutí pouze té sliznice a papilosfinkterotomie je natnutí i od jeho svěrače. Takže to je něco takový radikálnější výkon, který třeba může být komplikovaný větším krvácením. No takže to rozdíl papilotomie a papilosfinkterotomie. No a tady to jsou všechno různé instrumentária a výkony, které se v rámci toho RCP dají dělat. Takže o papilotomii, papilosfinkterotomii jsme mluvili. Dá se extrahovat konkrement pomocí takzvaného Dormeova košíčku. A to je zase takovýhle košík, který je zaváděn zase do místa, kde máme nějaký konkrement. Zavede se tam v uzavřené podobě a teprve, když jsme za tím kamerem nebo v jeho oblasti, tak se takhle vysune. A ten kámen se potom zachytí do toho košíčku a stáhne se ven. To je dormiový košík. Takhle balonkem se dají dilatovat stenózy, dá se tam zavést různý stent, dá se potom kartáčkem vzít i cytologie, pokud máme podezření na nějaký karcinom třeba těch žlučových cest. No, dá se vzít takhle i biopsie takovými klíškami speciálními, takže je to nejenom tedy diagnostická metoda, ale i metoda terapeutická. Vypadá zachycení toho konkrementu tím dormiovým košíčkem a extrakce žlučových cest.
Takže prakticky všechny konkrementy, které dříve by se operovaly, ten pacient by přišel s obstrukčním ikterem a jedinou jeho šancí by byla poměrně akutní operace s odstraněním té obstrukce, s cholecystektomií a s revizí žlučových cest, tu sondáždí a odstraněním konkrementů. Tak to se dneska dá velmi elegantně vyřešit tím, že se takhle provede to RCP a ty konkrementy se odstraní. Pokud ten konkrement je neodstranitelný, nějak moc blokuje ty žlučové cesty, nebo pokud příčinou toho obstrukčního ikteru byla nějaká stenóza jiné etiologie, tak se tam dá zavést stent. Ta stenóza se dá roztáhnout, dá se stent většinou, aby ta žluč odtekla. Případně, když tam nějaký velký konkrement, tak se tam dá ještě aplikovat rázová vlna pomocí sondy, která je zavedena do těch žlučových cest, takže ten konkrement se rozpadne a potom ty menší části, ty se potom extrahují do konkrementu. Tak, tady mám pak další výkon, jo, tady je to vidět na tom RCP, na tom rentgenu. Dobrý den, prosím vás, já nevidím prezentaci, nevím, jak to vidí ostatní, ale prezentaci nevidím ju. Jo. Tak to zkusím nějak spravit, ono to tady se něco přeplo právě před chvílí. Tak nevím, čím to bylo zase. Tak to teď už by se to mělo sdílet zase. Ano, už je to viditelné. A co jste viděli naposled? Tohle jste viděli? Ano. Jo, tohle. A tady máme tady extrakce konkrementu ze žlučových cest. Takže tohle taky. No, skončili jsme od tohleto obrázku, kde je tady vidět, jak na rentgenu je to možné sledovat. Takže jsou tady vidět dilatované žlučové cesty. Máme tady vidět konkrement, tedy defekt té náplni. No a tady je potom ten košček, který teda zachytí konkrement a vytáhne ho ven. Takže je tam dvojí kontrola, ta rentgenologická a endoskopická. No, takhle vypadá stentáž. Dá se tady takto stentovat nejenom tedy žlučové cesty, ale i pankreatický vývod podle toho, co tam je obstruované a co potřebujete zadrénovat. Takže dávají se tam takovéhle plastové stenty, které mají takovéhle chlopně, aby nedocházelo k jejich vypadnutí. Třeba tady tento je specifický drén, kterému se říká Tannenbaum. Tannenbaum jako jedlička. Ale nevýhodou těch plastikových stentů je, že se ucpávají a každý 3 měsíce se potom musí měnit. Pokud by to bylo tak, že ten pacient má nějakou jinak neřešitelnou stenózu a ta stentáž je pouze paliativní metodou, třeba při nějakém tumoru žlučových cest nebo hlavy pankrátu, tak se tam potom dávají metalické stenty, které tedy vydrží déle. No a tadyhle je už trošku jiná specializace, která zase pomáhá péči o pacienty s poruchami těch žlučových cest a to už je metoda rentgenologická, tedy při nějaké stenóze obstrukci žlučových cest, tak tedy na tom prvním místě, kdo může pomoct, je ten endoskopista, chirurg, ten by měl být až na posledním místě, pokud jde o žlučové cesty. A na druhém místě je potom radiolog, který je schopen taky udělat určitou drenáž žlučových cest, pokud ta endoskopie je nemožná. No, někdy je to tak, že třeba ten pacient může být po operaci, může být po resekci žaludku, kde je tam takové napojení a rekonstrukce, že tím endoskopem se nedokáže dostat do duodena, nebo tam může být obstrukce duodena třeba už při tom tumoru hlavy pankreatu, takže se tam ten endoskopista taky nedostane. No a potom nám v drenáži žlučových cest může pomoct i rentgenolog, který provádí zase toto vyšetření, to se označuje jako PTC, neboli perkutánní transhepatická cholangiografie. A znamená to, že pod rentgenovou kontrolou se napíchnou játra, takže on teda vidí to, že se dostane do jater a snaží se teda napíchnout nějaký z těch intrahepatálních žlučovodů. Podmínkou všem je, že to musí být déle trvající stenóza, při které dochází i k dilataci těch intrahepatálních žlučovodů. No, když je stenóza distálních žlučových cest, tak jako první na ní reagují ty extrahepatální cesty, to znamená, že jde nejprve k dilataci tohohle hepatocholedochu a teprve trvá-li to déle, tak potom to městnání se přenáší i nahoru a dojde k dilataci intrahepatálních žlučových cest. No a to už je potom známkou teda nějaké závažnější teda trvající stenózy. A na druhou stranu to umožní to, že se do těch rozšířených žlučových cest může trefit i takhle rentgenolog, nejprve jehlou, no a potom si tam zavede vodič, tím vodičem se takhle dostane postupně až do žlučovodu a je-li to možný, tak se dostane až do duodena.
No a potom vodiči potom zavede zase další z drénu. No a je-li to potom opravdu ideální stav, tak následuje tedy toto založení tzv. Zevně vnitřní biliární drenáže. No, takže to je stav, kde tadyhle máme tumor hlavy pankreatu, který třeba blokuje duodenum, takže je nemožný provést endoskopii, nebo nedaří se to endoskopicky nasondovat kvůli tomu zúžení žlučových cest, tak potom rentgenolog tam takhle píchne jehlu, dostane se tedy do žlučových cest intrahepatálních, zavede tam vodič a po něm zavede takovýhle drén. No a když je opravdu hodně, hodně úspěšný, tak se mu podaří ten drén zavíst až tady za tuhle tu skenózu a skrzení a ten drén se potom takhle stočí do duodena. No, takže ta žluč, která tady normálně místná, je odváděna jednak takhle zevně do pytlíku a jednak takhle dovnitř do duodena, takže proto se tomu říká zevně vnitřní biliární drenáž. No, pokud je to natolik úzký, nebo je to tady opravdu úplně uzavřený a nedá se to nasondovat, tak potom ten drén zůstane někde tadyhle a provede se tady jenom ta zevní drenáž. No, to znamená jenom takhle do nějakého toho pytlíčku. No a pak je možné ještě provést takové přestentování, když opět je to paliativa, když se nebude to řešit nějak operačně, tak potom, když ten drén tam zůstane nějakou určitou dobu, tak je možné zase oslovit radiologa, který znova se tam zavede skrze ten drén takhle vodič, ten drén vytáhne a potom vodiči potom zavede nějaký stent, většinou metalický, zase kovový stent, který zavede už jenom pouze tady přes tuhletu stenózu. Ten vodič potom vytáhne a ten stent už zůstane zaveden pouze takto. No, tak jako by se normálně zaváděl při RCP, ale zevnitř, tak on ho zavede takhle zevně přes kůži perkutáně. No a ten pacient potom to vytáhne, ten pacient se zbaví toho zevního drénu a zůstane už jenom vnitřní drenáž. No, takže tohle to jsou schopni provést i radiologové. No a těmhletěm speciálním drénům, tak jak je vidíte tady, tak těm se říká pigtail, podle té své podoby, jak je to zakroucený v tom prasečím ocásku. A jsou to drény, které velmi rádi používají radiologové, právě protože se dají zavádět punkční metodou, kdy pod sonografickou nebo CT kontrolou se dostanou tedy k nějaké k tomu ložisku, které chtějí zadrénovat. Většinou to je nějaký absces, ale může to být i ta dutinka nějakého orgánu. No, ten drén je takhle navlečený na tuhém mandrénu, který teda velmi jednoduše punkčně se dostane do té dutiny, pak se ten mandrén vytáhne, no a ten drén se takhle skroutí, takže zůstane zafixovaný někde v té dutině, kde to potřebujeme. Velmi často to využije třeba urologové, kteří to zavádějí třeba takhle při obstrukci ureteru a jedna část je stočená takhle v pánvice, druhá část je takhle stočená močovým měchýři. No, tedy takhle se to potom zavadí, ty to teda taky mají na takových tuších zavadičích, nemají tam tu jehlu, no ale zavede se to, pak se ten zavadič vytáhne a zůstane to tam takhle zavedené, takže to samé se potom používá při těch biliárních drenážích. No, takže abychom si to shrnuli, veškeré ty drenáže žlučových cest, to je opravdu velice důležité, že při těch různých patologických stavech potom se s tímhle můžeme setkat, kdy je tady obstrukce žlučových cest, je zapotřebí dřív, než dojde k nějaké infekci, v té zastagnující žluč se velmi snadno sinfikuje a vzniká cholangoitída, což je potenciální zdroj velmi těžké sepse, tak je nutné velmi rychle, akutně, urgentně tenhle ten stav vyřešit a dosáhnout tedy drenáže, neboli tedy uvolnění té obstrukce a odtoku té žluči. Takže drénovat je možno endoskopicky při RCP, je možno drénovat perkutáně pod CT nebo sonografickou kontrolou, to je to PTC, a eventuálně je možné tam zavést i chirurgicky T-drén, tedy k té drenáži a dekompresi toho žlučovodu. Říká se, že při té cholangoitidě ten společný žlučovod, ten hepatocholadochus považujeme za absces a platí chirurgická zásada, kde je zkrátka hnis, tak tam ten hnis se má vypustit a to zavedení toho drénu. No, takže ta klasická drenáž, která se provádí endoskopicky, je vnitřní, tedy duodenobiliární drenáž, to znamená zavedení stentu takhle nějak přes tu stenózu, tak aby ta žluč takhle mohla odtékat z těch žlučových cest přímo do duodena. Zevní drenáž, to je ta perkutální, kde se provede to PTC, tedy napíchneme přes ta játra a je to tedy zavedeno takhle těmi žlučovody nad tu stenózu, případně i skrze tu stenózu, to je pak zavnitřní drenáž. Eventuálně to je ten T-drén, kdy tedy operačně se takhle schole dochotomé to zavede do žlučové, chce zase na tu stenózu a vede se to ven. A ještě určitým typem té zevní drenáže je drén nazobiliární, kdy z toho stentu se to vyvede jako nazogastrickou sondou. No, takže pak je ta žluč takhle odváděna nikoli do duodena, ale zevně.
Takže to jsou možnosti biliární drenáže. No a tady máme ještě jeden výkon. My jsme říkali, že ta cholecystostomie, že to byla kdysi v tom chirurgickém dávnověku taková operace, která se prováděla v rámci těžkých cholecystitid a nějakých hrozících píštění nebo už nastalých píštělí. Takže bylo možná ten žlučník zrevidovat, ale ta cholecystostomie má svoje určité místo i dneska, a to v případě, že máte pacienta natolik závažně nemocného, že není schopen snést operaci. Nejenom tedy laparoskopy, ale jakoukoliv operaci ani otevřenou, případně v lokální anestezii se tohle to dá udělat. A spočívá to v tom, že je pouze zaveden tedy drén do žlučníku, tak aby se odsál ten jeho obsah. Takhle se to dá dělat elegantně, zase perkutáně pod CT kontrolou, tedy funkcí toho žlučníku, bohužel ten žlučník je uložený, takže ty funkce se dělávají takhle skrze jaterní parenchym, kde to pak může krvácet, ale jinak se to tady napíchne, se tam zavede nějaký ten piktér a odčerpá se ta žluč. No a tím se ten žlučník dekomprimuje, odstraní se ta sinfikovaná žluč, ta stěna, která by perforovala, jiná, která je ischemická, tak ta se může zmátořit. No a ten člověk potom má takhle zadrenovaný žlučník. A je to buď to k tomu, že když je v těžkém stavu v sepse a nemůže to operovat kvůli tomu, že opravdu je v ohrožení života, tak se ta sepse vyřeší, pak ten člověk se zkompenzuje, odoperuje se odloženě, no a nebo se to takhle nechá vydrénované a pak když se ten piktel vytáhne, tak nějakou chvilku tam může být žlučová píštěl, ale pak se zatáhne i ta. No, takže to je cholecystostomie, buď to tedy takto perkutálně, nebo eventuálně chirurgicky možné v lokální anestézii. No, tady máte shrnutou takovou tu patofyziologii všech těch možných situací a komplikací té chole, cystolitiázy, chole do cholitiázy, všechny je probírat nebudem, ale jenom, když nám jde o to, jak vznikají ty záněty ve žlučových cestách, že primární většinou je tvorba nějakého konkrementu ve žluči, a že ten konkrement se může dostat takhle skrze ductus cysticus a ductus choleduchus až do Virsungova vývodu, který může obturovat. A pokud obturuje pouze ty žlučové cesty, tak potom vzniká obstrukční ikterus s rizikem ascendentní cholangoitidy. A pokud ucpe společný vývod pankreatu i žlučovodu, tak vzniká akutní biliární pankreatitida, kde je zase přetlak v tom Virsungově vývodu a ta žláza začne trávit sama sebe. No a to jsou obstrukce žlučových cest obojí dvojí, které nám představí jako urgentní indikaci k ERCP, tedy jak akutní cholangoitída, tak akutní pankreatitída jsou jasnou indikací k akutnímu ERCP, tak jak to máte tadyhle. No a spočívá to v tom, že se tady vytáhne se ten konkrement, tím se to uvolní, z těch žlučových cest většinou oteče hnis, když už je to hnisavá cholangoitída. No a otázka je, tenhle výkon je dneska dobře etablovaný, standardně prováděný, je takový zlatý standard léčby těchto onemocnění, ale je otázka, jestli se tímhle nedá inspirovat i nějaké celkem obdobné situaci, ale zdaleka to není až tak rozšířené. A když si představíte z toho, co jsme tady dosud probírali, tak měli jsme to někde taky takhle, že byl nějaký zánět orgánu, který byl způsoben obstrukcí jeho lumen nebo jeho vývodu. Když se nad tím zamyslíte, napadá vás něco takového? Máte nějaký nápad? Tak nikdo se neuzývá. Jestli píšete do chatu eventuálně, tak tam to nejsem schopný přečíst. Tady v tomhle MS Teamsu, tak to klidně řekněte, jestli vás něco napadne. Byli jsme o tom poměrně nedávno, je to jedna nová věc, nebo nová. Ona byla publikována asi před 10 lety, jenom jako takový nástřel na pár pacientech. Ale teďka nově vyšel článek, někdy v únoru, kde tady už prováděli studii na 99 pacientech, respektive třetina z nich byla léčena touhletou mini-invazivní metodou. Je to samozřejmě věc, která ještě potrvá si hodně, hodně dlouho, než se nějak dostane do povědomí lékařské veřejnosti. Já myslím, že asi bude odmítnuta, asi to bude jedna ze slepých cest. Asi hned tak se neetabluje, ale přece jenom
taková určitá novinka toho, co se v chirurgii děje nového, tak to tady je. A když si představíte akutní apendicitídu, tak my jsme o ní říkali, že jeden z etiologických faktorů nejhlavnějších je zase obstrukce lumen toho apendixu. No, on je takový úzká výchlipka, úzký divertikl, který pokud je obturován většinou teda tuhou stolicí, tím fekalitem, tak potom dojde k zánětu obdobným mechanismem, jako dochází třeba k cholecystitidě nebo cholangoitidě. Kromě toho fekalitu to může být všechno možné, můžou to parazity, skrkavky třeba, cizí těleso tam může být, tumor, lymfoidní hyperplázie, to je často u dětí, že je to spojený právě s těmi různým katarálním onemocněním a podobně. Takže je to takováhle obstrukce, která teda vede k zánětu, která počátku k flegmóně, apendixu, nesnáním toho obsahu, později, když se tam přidá už i ischémie, tak to vede ke gangréně apendixu. No a byla vyzkoušena, tohleto je to 2022, takzvaná endoskopická retrográdní léčba apendicitidy, mám tu zkrátku ERAT, co jako je to ERCP, tak ERAT. My teda tohleto vyzkoušeli na těch 33 pacientech, ukázalo se to jako celkem efektivní metoda léčby, v případě ovšem nekomplikované apendicitidy. To znamená, když máte jenom jednoduchou obstrukci a je tam flegmóna a není tam žádná perforace, žádná gangréna, tak je možné endoskopicky, pokud se provede tedy koloskopie a podaří se uvolnit ta zátka, eventuálně tam dát drén, který ve většině případů potom odejde sám se stolicí, tak je možný takhle vyřešit i tu flegmonózní apendicitídu. No, tady to potom máte. Jde tam o to, že se takhle dosáhne teda vstupu do toho apendixu, takže se dostanou až na dno céka, potom takovým speciálním na tom endoskopu je navlečený takováhle průhledná čepička, kterou se dostanou až do vchodu do toho apendixu. Do toho apendixu taky stříknou kontrastní látku, takže je to taky rentgenová metoda stejně jako to RCP. Vidí tam nějaký defekty v lumen, který teda odpovídají těm konkrementům, nebo konkrementům těm fekalitům, nebo té obstrukci. No a potom to postupně vyčistí, vypláchnou, takže tady ten hnis, který vyplňuje apendix plus eventuálně nějaký ty zbytky tuhý stolice, se vypláchnou. No a můžou tam zavíst takovýhle drének, taky takovýhle pigtail, no, který teda buď to odejde potom spontánně ve stolici, anebo s nějakým odstupem třeba 2 týdnů zase endoskopicky vytáhnou. No a poprvé to bylo popsáno tady to asi z článku v roce 2012, takže už před 10 lety, že to u pár pacientů takhle provedli, takže se takhle dostali do céka, k apendixu, tady takhle Gerlachova řasa, která tam tvoří takovou polochlopeň při vstupu do apendixu. Zase takhle si nasondovali ten apendix, dali tam takhle drén, vypláchli to a podařilo se jim teda zlepšit nebo dosáhnout vyléčení té apendicitidy. Je to kompletně kombinováno s podáním antibiotik, je to tedy u těch nekomplikovaných flegmonózních apendicitid a ten pacient samozřejmě musí být sledován, kdybyste na klinický stav zhoršil, tak se nakonec operuje. Takže tohle je jenom jedna z takových ukázek, ne, že by to byla nějaká metoda, která by se standardně prováděla, nebo která by tak měla nějakou šanci toho, že se dostane, ale přece jenom je to taková určitá analogie a to, jak ty chirurgy tady inspiruje jedna oblast endoskopického vyšetřování právě toho ERCP k té druhé. Takže tohle jenom tak pro informaci, doplnění a ilustraci toho, co vůbec všechno ještě můžou chirurgové a endoskopisti dohromady vymyslet. No a ta nejposlednější kapitolka se týká poranění žlučových cest. A když se podíváte na tenhle ten obrázek, tak tady vidíte situaci, která někdy opravdu může nastat. Zvláště pokud ten ductus cysticus je krátký, nebo pokud je moc silná trakce za ten žlučník, že se to vytáhne a struktura, která je považována za ductus cysticus, je ve skutečnosti ductus choledochus. A ten, když se přeruší, tak to potom vede k určitému velkému problému. A taky proto, že on nebývá přerušen tak, že by byl přerušen jenom třeba když se částečně třeba nařízne nebo když se přeřízne a zůstane tam zachovaný, tak ještě eventuálně nějaká úprava sešití je možná, ale velmi často jsou takovéhle ztrátové několika centimetrové defekty, které už se nedají řešit žádnou nějakou jednoduchou suturu a napojením, když se zkouší různé protézy, třeba těch žlučových cest, ale k ničemu to příliš nevedlo.
Takže pokud setkáme s takovýmhle poraněním, tak pak je otázka, co s tím tedy provádět dál. No, obecně ta kapitola poranění žlučových cest, je to jedna z atestačních otázek, takže to je takový rozdělení osnova, že tím máme na mysli jednak poranění při operaci, jednak při RCP, a že ty peroperační poranění spočívají jednak v tom, že takhle vznikne perforace stěny, tedy že je přeříznutý nebo naříznutý, natnutý nebo propálený ten žlučovod a důsledkem je potom odtok žluči lík žluči. Když si toho nevšimnete při operaci, tak potom je tam žlučová sekrece do drénu nebo se vytváří ten bilom. Ale patří sem i takové pozdní ischemické stenózy, když se třeba koaguluje v blízkosti těch žlučových cest, tak někdy se může ischemizovat i ty žlučové cesty a pak to vzniká k těm stenózám. No, takže jsou potom možnosti, jak to řešit, buď to tím, že se zavede stent, takový klasický případ, nejméně závažný je, že vám třeba netěsní ten klip na ductus cysticus a že z toho je biliární lík a máte žlučový obsah drénu, tak provedete RCP, kde tedy nastříknou ty žlučové cesty, popíšou tam lík z pahýlu cystiku a vyřeší to tím, že těch žlučových cest do toho choledochu přes pahýl cystiku zavedou stent, který se tam nechá třeba měsíc. A pak se ten stent vyndá, udělá se kontrolní ERCP, kontrolní cholangiografie a ten lík zpravidla vymizí a zatáhne se to samo. No, pokud je tam nějaká stenóza, tak se přes tu ERCP dělají dilatace, no, ale pokud jsou to nějaké závažnější poranění, tak musí být operační rekonstrukce. Buď to je tedy možné provést suturu na nějakém drénu, na tom T-drénu, pokud je to nestrátová perforace, ale pokud je to ztrátová, vypadá to nějak takhle, tak potom se musí provést, to je tady většinou to bývá přerušeno v úrovni hepatiku, jak se provádí hepatikoionoanastomóza na ruhovou kličku nebo omega kličku, což jsou pojmy, se kterými jsme se setkávali už v rámci rekonstrukce po resekci žaludku. Připomínám, ruhová klička je exkludovaná klička jejuna, tedy vyřazená z pasáže, kdy tadyhle nějakých 30 cm od trajcova ohbí to tenké střevo přeříznete, zaslepenou kličku tuhle tu si vytáhnete nahoru, použijete ji té rekonstrukci a tady se pak udělá entero-entero-anastomóza. No a tadyhle se potom našije ta takzvaná biliodigestivní anastomóza neboli hepatikojuno-anastomóza. No a tím je zajištěna, že teda ta žluč bude takhle odtékat do té exkludované kličky jejuna. Tady potom bude obsah té tráveniny, tady se to potom promíchá, bude tam probíhat část toho trávení a ta emulgace, to bude tím, co pankreatická šťáta normálně bude se cernována do duodena. No, takže tady to je rekonstrukce při poranění žlučových cest, je to poměrně obtížný výkon, zvlášť je to nějaké benignity u cholecystektomie, kdy ty žlučové cesty nejsou rozšířené. No, většinou se to dělá jako rekonstrukční chirurgie v rámci resekcí pankreatu, kde máte potom už ty žlučové cesty rozšířené vlivem toho městnání a obstrukce, že tam to není až tak těžké ušít tu spojku. Ta spojka se šije takto. Ale pokud je to na štíhlých žlučových cestách, tak je to potom náročný a rozhodně to pracoviště, který třeba dělá jenom ty laparoskopické cholecystektomie a způsobilo tuhle komplikace, jak by se mělo spojit s nějakým vyšším pracovištěm a toho pacienta jim tam odeslat pro vedení té rekonstrukce. No, tady to je jedna z takových možností paliativních spojek, kdy se takhle provádí, choledocho duodeno anastomóza. Ta využívá to, že to duodenum je velice blízko ductus choledochus a pokud je to paliativní operace při karcinomu hlavy pankreatu, tak se dá provést takováhle spojka. Ovšem má velkou nevýhodu v tom, že jednak tam může dojít k ascendentní cholangoitidě a jednak se může ucpávat i žlučový cesty tím obsahem, který teče do duodena. To je to poměrně hutný obsah ze žaludku a může se dostat do těch žlučových cest a ucpat je. No, takže tady tomu se snažíme vyvarovat, ale pokud je to pacient třeba s nějakým zarostlým břichem po nějakých operacích a není jiná možnost, a je to pouze paliativa při tumoru hlavy pankreatu, tak tahle spojka se dá eventuálně udělat taky, ale jinak se má teda dávat přednost tady ty hepatikojonoanastomózy, to je zlatý standard. Ať už je to v rámci třeba resekce pankreatu, nebo ať už je to paliativa, je třeba se inoperabilní tumor hlavy pankreatu, no a nebo pokud je to rekonstrukce po takovémhle poranění. No, tady se jenom všimněte, jak se to zašívá, obě dvě jsou říznutý podélně, ale sešiju se tak, aby vlastně obě dvě zůstaly jako příčně roztažený, aby to bylo pokud možno co nejširší. No, takže pokud se operuje žlučník, tak to je celkem v řadě případů jednoduchá operace, ale ne vždycky. Je to potřeba vždycky být u toho maximálně pozorný a počítat s možností toho poranění. Udělat všechno, aby poranění nedošlo, ať už cévnímu nebo tomu žlučovému. A
jak se zase píše moudře v Muše Šajnově, tak hlavním cílem není ani tak dát ten žlučník pryč, to si vedete nakonec vždycky, ale hlavním cílem je nespůsobit poranění žlučových cest. Tak já bych tím pro dnešek skončil. Jsou nějaké dotazy k anatomii nebo operacím žlučníku žlučových cest? Možná k té, u té apendicitidy a té potenciálně nové metodě, tam ta motivace k tomu je jako méně zatěžovat toho pacienta operací, anebo jako ta lymfatická tkáň, co mi tam teda zůstane, nebo dohromady obojí, nebo proč se to teda... No, oni spíš tam mluvili o těch pacientech, kteří nesnesou narkózu a kteří snesou koloskopy bez narkózy. Že to mysleli asi spíš takhle, ale zase, když prováděli tu studii, tak to dělali na všech možných pacientech asi, který s tím souhlasili. Dokonce tam i psali, že řada pacientů jim tohleto odmítla a chtěli klasickou operaci. No, takže je to věc, asi bych to ani nikde moc nezmiňoval, třeba u zkoušek nebo takhle tu metodu. No, je to prostě věc, která se tím trošku může inspirovat. Je to jeden z takových nejnovějších článků, který se tímhletím zabývá, no, tou možnou léčbou apendicitidy, ale fakt bych to asi zatím nepokládal jako rovnocennou metodu. Prostě je to takový experiment, který teďka probíhá ve studiích a je otázka, jestli vůbec ty studie budou pokračovat, jestli to k něčemu bude. No, protože pořád platí u těch apendicitid. Jako druhá věc jiná, u těch apendicitid jsme si říkali, že se dneska je snaha tyhle ty jednoduché apendicitidy léčit spíš antibiotikama. To se zjistilo při covidu, kdy byla opravdu velká tendence ty operace nedělat, zvlášť, že to bylo laparoskopický, jak třeba pacienti si dostali vybrat, nebo jim bylo řečeno, že nemůžou být operovaný laparoskopicky, když mají covid a musí se to udělat otevřeně. A taky pacienti třeba podepsali reverse tím, že tu operaci nechtějí, dostali antibiotika a zázračně se vyléčili během pár dní. No, takže to zase taky svědčí, protože opravdu ty lehký apendicitidy, ty flegmonózní, to znamená tam, kde nedošlo k žádný perforaci nebo nehrozí perforace při gangréně, tak asi by se daly vyléčit i antibioticky. No, ale zatím pořád platí, že prostě lege artis, máte-li akutní apendicitidu, tak se musí operovat. Děkuji. A promiňte, tam jsem si nevšimla, tam byl počet pacientů, na nichž oni to zkoušeli v té studii. No, oni měli tři skupiny, oni měli dohromady 99 pacientů, třetina z toho byla operovaná laparoskopicky, třetina otevřeně a na třetině vyzkoušelo tuhle tu metodu. Děkuji.